Čau, Jirko. Čau. Tak co? Co říkáš na tenhle nabitý víkend? Já myslím, že to bude super. Auta, drifty, voňavé auta, složenky, trojhalí, Libros a dorazila za náma i banda z Monstru, takže rozhodně bude nás se těšit. Pojedeme se podívat teďka na Libros a potom pojedeme do trojhalí. Takže jdem na to, ještě jdem umít to tak krásně. Snad to bude dobré. Ale super, je tu dost lidí a hlavně strašně moc aut. Yeah.
Tak co Honzi, jak se ti jelo? Já jsem tady tak seděl a říkám, co mě to pálí? Honza si udělal letní kérku. Jelo se mi krásně, jenom nemám klimatizaci, takže... Sprcha, víceméně sprcha. Honza už dorazil do Trojhaly. Co na to říkáš, Honzo? Hele, začátek akce... Začátek však... akce byl kamo v 8 hodin ráno, ne ve 3. Aha. Ve 2, dobře, ve 2. Já jsem myslel, že v 8 hodin večer, že jsem dojel jako dřív. Jo. Aha. Honza rád jezdí na čas, takže jdem tam projít. Podle mě se to tady letos fakt sešlo na výbornou. Je tady spousta pěkných aut. Co Honzo, tohle by mohl být nový projekt? To je Bronx. Já jsem rád, že máme s Honzou oba uchylku na staré auta. To je super. Ale to tohle nevidí. Záclonky. Dívej, kámo. Co? To je velká frajedina. Tady v tom bych chtěl být vozený vzadu. Jo. Honzo? Ano? Tak přesně takhle nikdy tvoje cizitěvka vypadat nebude. A to já se nebojím, protože ani ta tvoje. Ale si koupím, až budu velký. Ale vzhledem k tomu, že mi je 30 let a Nelča říká, že jsem pořád jako dítě, tak nevím, kdy to bude. Ale tohle je... Já to chci taky, takže si to jednou koupíme? Ano. Tohle vždycky dopadne špatně. Čekal jsem, že mi ještě dáš čupesí. Tohle vždycky dopadne špatně. Honzo, tak přesně takhle. Tvoje 36 Česka taky nebude vypadat. Točení sklo je speciálně na noc. Lukáši, víš, takhle moje 36 nikdy vypadat nebude, protože to je 46. Ale já jsem to myslel tak, že jako nezmodifikuješ. O, dívej. Tak co Honzi, další auto? Co Honzo, tohle bys chtěl, co? Tak kterým si chtěl koupil? Já to udělám. Já? Ale tohle jsem si řekl už hodně. To už je druhé auto v tomhle videu. Jirko, koupíme si nějaký kempingový bus. Tak jo. Ale takový hezký asi mít nebudeme. A ten přivěz asi taky mít nebudeme. Tak čátelé, hodně pěkně. Řekl bych, velmi zajímavá kombinace barev. Proti gustu žádný, když putám. Honzo, tohle je úplně nejvyšší masakr. Ten Mustang? Ne, to GTR. To je. Protože tohle je Twin Turbo, má to 1350 koní. 1350 koní? To je Frankenstein. Oni mě ještě auto za jednou kapotu, teď nemají, no. Takže jako s tím můžeš jet tak 500 km a pak nový motor a nová převrotka. Ne, já si nemyslím, já si myslím, že to mají tak dobře odladěné, že... Že to zvládne i 1000. A kde je vaše? Tak co Honzo, jak se ti bude dnešní den? V pohodě. Jo, bylo to dobrý. Bylo to fajn. Dobré, já si myslím, že to bylo super. Hlavně se mi líbilo, jak úplně je kontrast mezi drifterama a těma složenkama. Přijdeš na Libros a tady to funguje celé úplně jinak. Ale jo, super, super. Za mě parádní den. A víš co, Honzo? Jak to pobavit, jo? Pomůžeš mi? Jako vážně, takže já dojedu pozdě, nic tady nestihnu udělat a teď ještě pomůžu pobalit. Ano. Tak jdem balit. Jdem na to. I ain't got no time.
ain't looking at the clock. Stuck up in the game.